Ahoj přátelé, kamarádi a příznivci Toman Motors. Máme pro vás skvělou zprávu. A co se tak úžasného stalo? Stalo se to, že jsme otevřeli nové specializované servisní centrum. A to jak na americké káry těch nejnovějších věků a výrobních let, tak na veterány, jako je Cadillac, Mustang, Corvette, Camaro a další značky americký. Ale i pro všechny koncernové značky. Náš tým se specializuje i na koncern VW, Audi, Škoda, Seat. V neposlední řadě pak na supersporty, jako je Ferrari, Lamborghini, Maserati, Porsche, BMW a další vyhlasné značky. Máme úžasný tým, úžasné vybavení, úžasné detailingové studio. Takže jsme tu pro vás. Chcete-li u nás auto servisovat, nebo jen tak pomoci v našem detailingovém studiu? Zavolejte nám, pod videem najdete link, odkaz na náš formulář, vyplňte jej, my se vám vzápětí ozveme a společně naplánujeme datum vaší návštěvy. Těšíme se brzo na viděnou, mějte se krásně a buďte s námi. Ahoj!